Dobře, ano. To je ono. Ano, drží. Ano, drží, ano. Drží, ano. Drží, ano. To je ono. Teď drží, to je ono. To je ono, drží, ano. To je ono, drží, ano. To je ono, drží, to je ono. Dobře, ano. Dobře. Hezky, super, pojď honem, Klda, pojď, pojď. Dobře, výborně, dobře, to je ono, dobře, drží. Kde to došlo jdu? Dobře, dobře, hezky, to bylo. Sedni. Dobře, ano, to je ono, drží. Ono paráda. Ono. Pust to. Dobře. Ach, budeš střílet, jo? Pojď. No. Až bude hledat, tak můžu střílet. Dobře, ano. Tady, já vám. Tak, ty znovu. Hezky, dobře. Pojď, dobře. Ty máš žízeň, viď? Já to vidím, pojď sem, Klda. Dobře, ještě jednou, jo? Dobře, ano, šikovně, pojď. Dobrý.